zákazníci, respektive odběratele IT služeb, nejvíce poskytovatelům, dodavatelům vytýkají pomalou odezvu, vysokou cenu a nedodržování termínů. To jsou záležitosti nebo výtky, které právě s pomocí cloud computingu lze odstranit, na které cloud computing reaguje a dokáže je ošetřit právě už jenom ze své podstaty a principu. Cloudové služby podle definice společnosti IDC mohou splňovat řadu parametrů a předpokladů. Za nejdůležitější považujeme samoobslužnost, elastické škálování a platby podle využití. Neexistuje ovšem žádná definice, která by říkala, jak má cloudová služba vypadat, jaké parametry má splňovat. Takže ta variabilita je velmi široká. Nejdůležitějším parametrem, ke kterému se v poslední době společnost IDC přiklání, je uživatelská zkušenost. Má-li uživatel pocit, že pracuje v cloudovém prostředí, potom lze takovou nabídku za cloudovou považovat. Každý trend, včetně cloud computingu, doprovázejí nějaké problémy a jedním z problémů na straně cloud computingu je fenomén nebo malý problém zvaný cloudwashing. Jde vlastně o marketingovou aktivitu, která z tradičních, povětšinou hostingových nabídek vytváří cloudovou, bez toho, že by se na podstatě služby něco změnilo. Při přechodu do cloudového prostředí musí organizace zvážit, které parametry cloudu jsou pro ně výhodné, kterým se dokáží přizpůsobit a podle toho zvolit, jestli do cloudu půjdou nebo zvolí jiný model zajištění výpočetních zdrojů. Největším motivem pro zákazníky, pro uživatele jsou platby za využití. Dále je to snadné a rychlé zprovoznění cloudových služeb a předpoklad nízkých měsíčních plateb. Tam je ovšem otázka, jestli nízké měsíční platby skutečně budou zrealizovány, jestli celková úroveň nákladů na vlastnictví cloudových služeb bude nižší než u tradičnějších forem dodávání IT zdrojů. V prostředí veřejného cloudu jsou nejvíce nasazovány a využívány aplikace pro spolupráci a komunikaci, kam patří i e-mail nebo chatové služby. A vedle nich druhou největší skupinou jsou kancelářské aplikace. V prostředí privátního cloudu jsou nejvíce nasazovány podnikové informační systémy ERP. Tak největším světovým trhem pro cloud computing jsou Spojené státy, které obhospodařují vlastně více než polovinu tohoto trhu. Druhým největším je západní Evropa a třetí je asijsko-pacifický region. Náš region střední a východní Evropy se na globálním trhu nebo odbytu IT cloudových služeb podílí zhruba 3%. Je zde ovšem předpoklad dvouciferného růstu. Do roku 2016 je průměrná roční míra růstu, má hodnotu pro střední a východní Evropu 48%. Uživatelé, respektive odběratelé informačních technologií, zákazníci, dodavatelů, neustále řeší otázku zdrojů, to jest jejich pořízení, zajištění a správy těchto zdrojů. A právě cloud computing je model, který jim nabízí v obou těchto parametrech nebo oblastech nové možnosti. Je flexibilnější, má být levnější a lze předpokládat, že je i spolehlivý. Na straně organizací je nezbytné, aby zvážili, nakolik se mohou požadavkům standardizovaného cloudového prostředí přizpůsobit, nakolik mohou upravit své vnitrofiremní procesy, aby mohli na cloud přejít. Současně musí zvážit náklady při přechodu do cloudového prostředí. A v neposlední řadě je tady tradiční bezpečnostní aspekt, který musí nějakým způsobem akceptovat, že tady jisté riziko je, i přesto, že v historii, krátké historii nebo šestileté historii cloudu ještě nebylo nikdy zneužito. Velkou příležitostí pro stávající systémové integrátory, ale svým způsobem i pro distributory IT služeb a produktů, je cloud brokering. Je to vlastně zprostředkování cloudových služeb koncových zákazníků, jejich integrace, agregace, zabezpečení, zjednodušení. Je to nová role, které se
systémoví integrátoři mohou chopit, mohou s ní pracovat a pravděpodobně z ní těžit. Řada zákazníků nebude ochotná si sama vyhledávat vhodné cloudové služby, přizpůsobovat si je. Předá tuto zprávu, tuto aktivitu třetí straně, takže zde vidíme velký potenciál a ve Spojených státech už existuje řada firm, které se tomuto problému, této problematice věnují.